Makra. Makra se zapínají buď to pomocí klávesové zkratky Ctrl-M, nebo najdeme myší na Makra, správce maker, a zde již máme makra, které jsme si nainstalovali v minulosti. Jednou za čas je dobré provést aktualizaci. Řekněme jednou za měsíc. Provedeme to tak, že klikneme na aktualizace, vše a necháme projet seznam. GSAC automaticky zkontroluje veškeré makra, které máme nahrané, a prohraje z databáze, zda jsou aktuální či nikoli. Pokud aktuální nejsou, nabídne nám update daného makra. Jestliže jsou aktuální všechny makra, řekne nám to. OK.